A zdravím všechny. Au, do... A zdravím všechny. Já jsem Čaky 7 a vítejte u prvního vlogu a zároveň dílu tohohle pořadu, který bude vycházet teda, jak jste asi možná podle názvu mohli pochopit, že bude vycházet každý týden a v sobotu. Jinak tady ty sluchátka mám vlastně, tady ten mikrofon na tom používám, nemyslím si, že to nějaké swag, ale mám to kvůli tomu, že... No, nejde vidět panáček, to je škoda. Ročičku mu to ničí, nevadí. Mám to teda pro zlepšení vlastně audia, protože to audio na tom, na čem to natáčím, není zrovna úplně ideální, takže tady mám vlastně zaplnou Audacity a natáčím zvuk tady přes ten mikrofon, tady tenhle. Jsou to moje normální sluchátka, akorát nemám na krku. K tomuhle nápadu mě vlastně přivedl Michal Brum, nevím, prostě Michal, ten Michal, který tam točí na YouTube ty blbosti, ty různé tutoriály a blbost, no ale odbočuju. Takže tenhle pořad, vlastně tohle bude první díl, takže spíš jenom vám tak jakože řeknu, co se tady bude dít. Ty vlogy v tomhle pořadu, vlastně bude to jenom o vlogách, nic jiného tady asi neuvidíte. Budou takové, doufám, kratší, nechci je tady mít půlhodinové. 10 minut v pohodě stačí. Půjde vlastně o různé informačky, nebo tady budu dělat challenge, nebo FAQ, kedare FAQ. Potom takové moje různé proslovy, jak mám strašně rád hejtry a podobné blbosti. Potom takové důležitější vlogy, ve kterém se musí něco sdělit. Když to jsou vlastně informačky asi, že... Prostě takové vlogy, takové nějaké vlogy. Nebudou to takové ty vlogy, jak se vezme prostě mobil a jde se s ním po městě a něco kecá. Na to bude jiný kanál, který vám... To vám oznámím, až bude. To bude pouze vlogový kanál, ale nebudeme zase předvíhat. Audacity fakt fachtí. Ne. No. Tak. To by bylo asi všechno. Možná. Zadružitě. Doufám, že jsem do názvu napsal sobota s jedním BO, protože když jsem psal Kejdarovi sobota s Čakým, tak jsem napsal sobota s Čakým a on mě teď přesvědčil, že by se to mělo jmenovat sobota s Čakým. Tak, to bylo asi všechno. Ještě jsem úplně nedomyslel. Rád bych jako tak nějak tu kameru vlastně zakryl. Ale vůbec nevím jak. Jelikož PewDiePie má Brofist vybraný, Gogo má vybraný zakrytí takhle rukou, takže vůbec nevím. Nevím, nic mě nenapadá. Takže dneska to asi ukončím normálně. Ukončím to asi normálně. Takže pokud se budete chtít na něco zeptat, nebo na něco zeptat, pište to buď do komentu, nebo na Facebook, nebo na Skype, který bude v popisu videa, všechno to bude v popisu videa. Facebook, Skype, do komentářů samozřejmě to bude asi nejlepší. Nebo potom jsem si založil Ask.fm, protože to přidává 14 až 17% swagu. Takže i tam byste se mohli teoreticky zeptat, takže to bude taky v popisu videa. A to bude všechno. Takže já doufám, že se vám dnešní první díl tohle pořadu líbil. Pokud ano, nezapomeňte kliknout na like, pokud k tomu něco máte, napište komentář, abych si měl co přečíst. Abych si měl co přečíst. Tak si mějte fajn a čus.